naší televize Propojka, dnes je již u 10. vysílání. Jsme moc rádi, že se na nás díváte. Naše výzva na logo školy stále pokračuje. Posílejte, budeme moc rádi. Těm, kteří ji zaslali, děkujeme. A nyní se pojďte podívat na dnešní výzvu. Jeni, tak co se dělá dneska celé dopoledne? Ale krmila jsem zvířata. Prosím tě, celé dopoledne, kolik jich máte? No jasně, tak si to vem. 10 ovcí, 20 husí, 60 brojlerů, 30 králíků. Slepice už ani nepočítám, těch je víc než 30. No a do toho dvě kočky a pes. Tak tomu říkám slušné hospodářství. To moji domácí zmazličci jsou daleko jednodušší na stravování. Želvička po zimním spánku, šup ven do ohrádky, pase se sama. No a jak často krmíš tu tvoji žovku? Jednou za 2 měsíce. A žebrovní, ten je šťastný jednou za měsíc za žiželu nebo granoly. Co jsi to říkala, žaberní, kdy ty takový ten podporný slis se musel sníst Harry Pottera, aby vydržel dlouho pod vodou? Ohnivým poháru, myslím. Ne, žaberník, žebrovník, to je zvířátko, chci se na něj podívat? No jasně, to je super. Tak pojď. No tak vidíš ho? Jo, aha, tady je, no tak ten není skoro vidět, ten má mimikry. Jo, on se rád schovává. A nejen on, v naší další výzvě se vám schovalo 6 zvířátek. Najdete je a poznáte v následujících ukázkách. Pište nám a mějte v přírodě oči otevřené. Naší další stálou rubrikou jsou tipy. Pojďte se s námi podívat, co si holky připravily. Přiletí. Jo, já mám pocit, že dneska jo. Je na to den akorát. Ale já nic nevidím. Já taky ne, vytrž. A ty se tady nebojíš? Čeho? Ty nevíš, že z komínu vylezají čerti? Evo, čekáme na čápa. Jsme v pekle. Nejsme. Je to dobrý, jsme uchovatelů. Hele, Evi.
Víš, že už otevřeli zoologické zahrady? Vím. Tak se můžete jít podívat do zoo. A nezapomeňte ani na ochranu fauny v Hrachově. Tak se pojďme podívat, co mají tady u nás uchovatelů. Apropo, kdybyste chtěli pozorovat život čápů, nemusíte lézt na komín jako my. Stačí si otevřít odkaz a uvidíte čápovi až do kuchyně. Ahoj! Také máte rádi florbal? Jestli ano, příští příspěvek bude přímo pro vás. Nejpopulárnějším sportem na základních školách je dnes bez pochyby florbal. Na té naší byl florbalový kroužek založen už na podzim roku 1994 a hned následující jaro se uskutečnil první ročník námi pořádaného turnaje, nejstaršího v širokém dalekém okolí, jehož 26. ročníku se bohužel letos ze známých důvodů nedočkám. Za ta léta se postupně kroužky rozšiřovaly, hrají chlapci i děvčata první i druhý stupeň a naši žáci zaznamenali i řadu výborných úspěchů. Například dívčí tým klepal na brány republikového finále. Mezi nejlepší florbalisty, kteří prošli našimi kroužky, patří i náš dnešní host, Honza Lhota. Tak Honzo, já tě tady vítám, jsem rád, že jsi sem přišel mezi nás zase na půdu školy a mohl by ses na úvod našim divákům trošku představit, kteří tě neznají. Tak já pořád A na to bych já právě navázal, to jsem na tebe chtěl prozradit, že ty jsi florbalu zůstal věrný a v současné době jsi členem týmu mužů Tatranu Sedlčany. Mohl by si ten tým trošku představit, jakou soutěž hrajete, aby naši diváci věděli, jaká je tady možnost postupovat dál? No, tak klub funguje už delší dobu. A nedávno jsme hráli neregistrovanou soutěž Příbramy 4x4 a poslední, nebo tenhle rok jsme poprvé přihlásili zase po době, asi já nevím, po nějaký pauze 5 letech, jsme se přihlásili do oficiální soutěže zaštítěnou pod florbalovou unii a odehráli jsme teda půlku sezóny a pak těsně před domácím turnajem přišla pandemie a museli jsme sezónu přerušit. Ještě nám prozraď, jak se vám zatím daří, jak si stojíte v tabulce? Tak myslím, že jsme na druhém místě, chtěli jsme letos postoupit a bohužel se celá sezóna nebo všechny soutěže se tuhle sezónu anulovaly, takže si musíme... Existence tohoto týmu je určitě i velkou motivací pro naše žáky. Co by si jim poradil? Jak pokračovat dál, aby se i oni jednou v budoucnu mohli stát členy tohoto týmu? Protože, jak známo, mládežnický oddíl tady zatím v Sedlčanech nemáme. To máš pravdu, myslím si, že úplný základ je začít s kroužkama. To si myslím, že jsme začínali úplně všichni, kdo teď za ten náš dospělý tým hraje. Takže to si myslím, že je úplný základ. A ať už tady na základkách, myslím, že fungují dobře kroužky tady i na spodní škole. A potom pokračovat na střední, kdo půjde na gympa a obchodku, tak kroužek funguje taky dobře. Výborně, tak určitě doufáme, že pozorně poslouchali naši budoucí adepti tohoto týmu. A poslední otázka, Honzo, každého se tady ptám, jak vzpomíná na naši školu, nejenom na sportovní úspěchy, ale i vůbec na svoje studium. Tak já vzpomínám jenom v tom nejlepším. Tahle škola mi dala, ať už co se týče vzdělání, úplný základ a vědomosti, podle mě, z kterých těžím dodnes. Hlavně asi zejména bych teda vypíchl třeba jazykové dovednosti. Myslím, že když jsme vylezli, tak jsme byli připraveni mnohem líp než v okolní škole. A pak mě samozřejmě dala spousta zážitků, spousta kamarádů, a to nejen z řad spolužáků, ale i z řad zaměstnanců. Honzo, děkujeme. A když jsme u těch vzpomínek, vzpomínáš si na jednu perličku, na tvůj slavný gól v posledních vteřinách finálového utkání našeho turnaje, který rozhodl celkové vítězství? To si vzpomínám moc dobře, myslím, že my hráli jsme se základkou, s první základkou, vůbec ty zápasy s nima byly hodně, hodně vyhrocený, panovala v té sportovní stránce mezi náma taková zdravá rivalita
A my jsme potřebovali aspoň remizovat a do poslední chvíle jsme prohrávali o jeden gól. A když šlo do posledních vteřin, tak mi to spousta mantinelů tam od toho topení na zemědělce tady Dáňa Míka nahrál někam na střed a já jsem zavřel oči jako, jako už buňkou to doplachtilo do brány. A pro většinu z vás, kteří jste tenkrát nemohli být přitom, se na ten gól podíváme do našeho televizního archivu. Pro televizi Propojka Jiří Fibral. V pohybu ještě zůstaneme a dneska se vypravíme na naši nejbližší rozhlednu Drahoušek. Dobrý den, zdravím všechny milovníky krásných výhledů. Tentokrát od rozhledny jménem Drahoušek. Má sice mazlivé jméno, ale svými 48 metry je to spíš pořádný drahouš. Vzhledem ke konstrukci rozhledny se může zdát, že pro lidi trpící závratí bude drahoušek nedostižnou metou. Nicméně nahoře nás čekají tak krásné výhledy, že si na nějakou závrať určitě nespomenete. Právě vstupuju na 168. schod této rozhledny a mám před sebou Benešovsko a Sedlčansko jako na dlani. Za dobrých podmínek, jako je dnes, můžeme vidět Ještěd nebo Milešovku. Výhledu nebrání opravdu nic, dokonce ani podlaha. Při pohledu skrz podlahu dolů se vám může závrať vlastně zase vrátit. Tak příjemné pokoukání. Po zdolání rozhledny a překonání závratě se můžete odměnit zakoupením drobného občerstvení a upomínkových předmětů v zázemí rozhledny u pana správce. Čili navštivte Drahoušek, berte život s nadhledem a to, jak známo, jde nejlépe s rozhledem. V další rubrice Učitelské okénko se nám představí nová posila našeho učitelského sboru. Zdravím diváky základní školy Propojení a od obrazovek se hlásí Kamila Ubrechtová. Nyní se podíváme na to, jak český jazyk může být někdy záludným, někdy těžkým a podíváme se na oblast výslovnosti. Pokud máte pocit, že čeština je opravdu těžký jazyk a nedá se mu moc porozumět nebo se ho naučit, možná máte pravdu. Pojďme se podívat na to, jak se s tím popasovali zahraniční hosté. Takže první slovo bylo učitel. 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 Vitis, vitel, utel, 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 maybe utel. Druhé slovo, které jsme zadali, bylo slovo zmrzlina. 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 Zmrzlina, maybe. Třetí slovo je oslovení dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. I heard that one before, so I think I know it. Čtvrté je ahoj. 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 A páté spojení je škola propojení. Škola propojení. Škola propojení. Skola propojení. Skola, škola. Propojení.
propojení, maybe. Děkujeme našim hostům, že se zúčastnili a že to zvládli skvěle. A myslím, že můžete sami vidět, že ne všechna slova jsou lehká vyslovit. V posledním příspěvku se společně podíváme do jedné malé sedlčanské tělocvičny. Ahoj všichni z Propojky. Už je to 2 týdny, co vláda uvolnila opatření a mohly se otevřít tělocvičny, hřiště, salony a studia a mohlo se začít naplno trénovat vevnitř i bez roušek. Tak jako naše aerobic studio 2, takže se pojďte podívat, jak děvčata z naší školy už pilně trénují. Zdravím všechny sportovce a doufám, že trénujete stejně plně jako tady děvčata, nejenom v tělocvičně, ale i venku, že jezdíte na kole, běháte a využíváte krásného počasí. Ahoj ve škole! Tak to je od nás pro dnešek všechno. Posílejte nám své komentáře, výzvy, ahoje a budeme se na vás těšit. Ahoj! Ahoj! Ahoj. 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 Ahoj, zdravíme všechny učitelé a kamarády. Ahoj. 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 Moc se na vás těším, až budeme do školy.